Znáš to? První den na gymu, nemůžu tomu uvěřit. Dobrý den, můžete vidět, kde je učebna 20? Ano. Slyšela jste podpatky? Jo, jsem mám mega štěstí. Ale první Hej, na tím pak nejde ještě na jaká nevyšla to peklo. Rozi, vidíš to? To je pro moje peklo. Dobrý den. My jsme nové studentky. Jsme tady správně na hodinu češtiny. Jste tak úplně správně. Zrovna čteme Dantovo peklo. Tak pojďte za náma. Tanáš je se svou poutí. Procházet bylo mi jak temným lesem, že pravý směr jsem nemohl uhodnout. Jenž povede tě místy věčných změn. Mnou přichází se do věčného boru, přichází se v říši za prací. Tak takovýhle peklo bych brala. Pán spravedlnost dal mi do půjčky. Jsem dílo, které chtějí k světa spáse, moc boží moudrost s první láskou spolu.